A cena podporovaná společnosti Agro Venkov byla odstartována a Rafa Stefan společně s nimi Pudřík v popředí, Libertín a 67. Takové první vlně nám koně překonali první překážku, živý plot, 67 a společně s ním Lord Jagmin. Dále potom Rafa Stefan a Pudřík. A se Teofilos. Pole uzavírá se ztrátou Kingston Gel. Bullfinch jako první. Lord Jagmin, Liberty na druhém místě, dále 67, Rafa Stefan, Woody, Pudřík, Teofilos, Alskatr a s nepatrnou ztrátou na hlavní skupinku potom Kingston Gel. Koni mají za sebou živý plot se skok. Čeká je další překážka. Překážka číslo 13, živý plot. V čele dostuje Lord Jagmin ze stáje Ežet Prajcová společnost s žokejem Dušanem Andrésem. Lord Jagmin, Liberty na druhém místě, 67 třetí. Steeplechase skok. Za vedoucí trojicí Lord Jagmin, Liberty na 67 následuje Woody, dále Rafa, Pudřík, Stefan, Alskatr a pole uzavírá Kingston Gel. Zase budou koně překonávat příkop s živým plotem. Zatím žádná zásadní změna. V čele Lord Jagmin. V tuto chvíli koně překonávají překážku za lesem. Zdá se, že všichni překonali. Lord Jagmin, Libertin a 67 stále vedoucí trojice. Woody Cvala na čtvrtém místě, na pátém místě téměř současně dvojice Pudřík a Rafa. Dále Stefan, Teofilos a Alskatr. Kingston Gel v tuto chvíli mimo záběr kamery, tak snad uvidíme v reálu. Toto koně budou překonávat malé zahrádky. Lord Jagmin jako první, 67 na druhém místě, dále Libertín a Rafa, dále Woody, Pudřík, Alskatr, Stefan a Teofilos se ztrátou Kingston Gel. Opět úsek v oranici, poté bude následovat anglický skok. Kingston Gel v tuto chvíli za hlavním polem, už s poměrně značnou ztrátou, mezi tím koně máme na náměstí a půjdou kolem točného bodu směr prodloužený taxisů příkop, vedení dvojice Lord Jagmin a společně Rafa, ale vypadá to, že tam je jeden pád, Alskatr ztratil jezdce. Lord Jagmin, Libertin tuto chvíli na druhém místě, dále Pudřík a Rafa, Woody, Teofilo, 67 a Stefan. Prodloužení taxisů příkop a Kingston Gel je zadržen. Koni budou překonávat živý plot a poté zamíří přes oranici na travnatý ovál. Lord Jagmin od startu ve vedení. Lord Jagmin, Libertín, Teofilo se v tuto chvíli posouvá na úroveň třetího Pudříka, dále Woody a Rafa. Následuje 67 a Stefan. A koni jdou do závěru tohoto dostihu, do závěrečné fáze. Čeká je trojice Steeplechase skoků, v čele dostihuje Lord Jagmin ze stáje Ežet Praha, akciová společnost sedle s žokem Dušanem Andrésem, na druhém místě Libertín ze stáje Luka Vedral s žokem Marcelem Novákem. Nevzdávají se ale ani Pudřík, Woody a Teofilos. To je trojice za vedoucí dvojicí, Libertín v tuto chvíli v čele, Lord Jagmin ztrácí, Teofilos v tuto chvíli se posunul na předposlední překážce do čela. Je tam i Libertín, ale pěknou koncovku má i Woody a Pudřík, tak uvidíme, jak to bude v konečném závěru. Koně točí do prostoru cílové roviny, poslední steeplechase skok na začátku cílové roviny, Teofilos jako první, dále potom Lord Jagmin, který se nevzdává, Woody, následuje Libertín, Pudřík, dále Rafa Stefan a 67 bude zadržen 200 metrů před cílem, jasně v čele dostihu Teofilos s žokem Josefem Váňou mladším. Woody sice se snaží ještě zrychlit, ale na vedoucího koně to stačit nebude, ale měl by udržet druhou pozici, takže Teofilos probíhácem jako první, na druhém místě skončí Woody, třetí Lord Jagmin, na čtvrté pozici Libertín, dále Pudřík, Stefan a Rafa. Tak poprosím jak vítězného trenéra, pardon Petro, tak i jezdce, pojďte na a samozřejmě i předávající, předáme ceny
Vítězovi dnešního třetího dostihu to byla cena podporovaná společností Agrovenkou Steeplechase Cross Country 4. kategorie na 3400 metrů. V tomto dostihu zvítězil kůň číslo 8 Teofilos, 6letý hnědý valach, reprezentant dostihového klubu e-sport Váňa v tréninku Josefa Váni v sedle s žokejem Josefem Váňou mladším. Srdečně blahopřejeme. Na čestné ceny přichází předat paní Vanda Rektorisová, ředitelka regionální agrární komory, dále pan Václav Koblížek, předseda správní rady obecně prospěšné společnosti Agrovenkov a pan Vladimír Šabata, ředitel Agrovenkova. Tak ještě poprosím, aby postoupil dopředu, abychom mohli udělat slavnostní fotografii s vítězným koněm. No a slečna, která přebírala cenu za majitele, tak teď je schovaná, tak puste ji dopředu.